Dobrý den, tady Mrážek, Ústředná. Prosím vás, je tam Karel Zvolánek. No jo. Prosím vás, já mám takovou otázku, vy pracujete u kolotočů správně? No už ne. Už ne, a to je škoda, sakra. Já bych potřeboval pomoct do takového kolotočára, jestli by to šlo. No, já jsem se teďka půjčil na Vlnu. No jako já mám takový starý kolo po dědovi, takový Arab, a já bych potřeboval roztočit to kolo, jestli byste mi ho nemohl roztočit, jako pravý kolotočár. No to by no, protože říkám, já jsem se teďka půjčil na Vlnu. Aha. Takže ale už nepracujete u kolotočáru teda. Prosím? Takže už nepracujete u kolotočů. No už nepracoval. Tak to je škoda, no. A nemohl byste mi dát číslo na někoho, kdo pracuje u kolotočů? To bych mohl na číslo na někoho, kdo pracuje u kolotočů. No víte, abych to potřeboval, abych to kolo potřeboval roztočit. No určitě by to šlo, já vám dám někoho. Tak jo, tak se mi ozvěte. Já jsem na Ústředná Mrážek. Jasně, a jako si to číslo nahlásit, já se pamatuju. Tak mi ho řekněte. Jo, 722. No. 184. No. 177. No, pán Bůh vám to zaplať. No vám taky, hlavně najděte. A Naschle. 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 Ano, půjčil na Vlnu, co potřebujete. A tady zase Mrážek Ústředná, prosím vás, vy půjčujete velbloudy? Jasně. A kolik těch velbloudů máte? Jo, kolik jo? No kolik jich máte? Dva by zašli, dva by pošli. Kdyby přišli, tak to já teďka si to nějak nespočítám. Takže těch 100 jich máte. No to jich nemám, ale jako několik jich budu mít. Dobře. Lamu, velblouda, jednohrbýho, dvouhrbýho. Já bych sem chtěl jednomu z těch velbloudů zlomit nohu, šlo by to? Cože? Že bych mu chtěl zlomit nohu. No, Bych si udělal polívku velbloudí, nohou. Dobrý, tak jako já mám rád velbloudí maso. Šlo by to? Jako jo, proč by to vyšlo po hlavě nohou, to by to mohl. A kolik by mi to vyšlo? Na kolik by vás to vyšlo, jo? No. Tak já ne, já počítám tak, že bych ho měl tak za 3 ovce. A kdyby vám to pán Bůh zaplatil? Pán Bůh mi to nezaplatí. Ale ty 3 ovce bych si vzal. 3 ovce. Já bych vám dal 3 vypelichaný krávy. Cože by si mi dal? Vypelichaný krávy plišový. To já nechci plišový, krávy plišový. Ne? Já bych chtěl 3 ovce. Ovce nemám, já nejsem báďa. A takhle, jako vy ty velbloudy krmíte? Prosím? Krmíte ty velbloudy něčím? Ne, ty se pasou sami. Ty se pasou sami, jo? No jasně. A nežerou se navzájem? Akorát občas do nich musíte srdce vypouštět. No takhle. A někdo to je, jo. Dobře, já vám děkuju, já se vám ozvu. Já mu přijdu zlomit tu nohu. Dobře? No určitě, ale 3 ovce si. Jinak ne. Jak? No 3 ovce. 3 ovce. Dobře, se domluvíme. Určitě. Určitě. Tak se mějte. Tu taky, ahoj. Ahoj.